Všichni se těší na naši svatbu. Kto? Nevím, já ty lidi neznám. Keď sa Lišák chystá oženiť. Faráře máme domluvenýho. No, a ty nás osobáši? No. A to je všetko. Vy dva jste se fakt hledali. Bude to stát za to. Podělal se, dostal stracha v zároha. Hele, tele už nás vezme, stopovat, všichni. Kam máte namierené? Na svatbu. My těž, len trošku meškáme. To mi taky, já jsem totiž ženich. Máme super práci. Lišák je tam? Áno, ale tam nemůžeš. Dneska poďte, všetko už je pripravené. Kam pôjdeme? K oltáru. Ale veď my sa nejdeme vydávať. Prázdniny. Správny chlap si vždycky. Už v stredu o 20:35 na Jojke.